si vymyslela překážkovou dráhu dle naší fantazie. A dráha bude začínat běhat pozadu. Doběhne se k lavičce, kde minimálně čtyřikrát se přeskočí lavička na stranu. Oběhne se mezi prkínky, proběhnou řádci ke kroužku. Tady budou skoky ven a dovnitř. Zamíří se ke kuželům, kde v sedě pozadu se bude couvat k dalším kuželům. Tady se vezme velký balón, který se doběhne k lavičce. Lavička se překutálí s balónem a doběhne se zpátky na místo startu.